Takže ahoj lidi, tady mrtvej youtuber Mila Vlková. Já vás vítám u videa vlastně po tak dlouhý době, je to tak těžký říkat, že jo, protože jsem dlouho už jsem nenatáčel. A kdybyste se ptali, hele kámo, mám tady tačku, tak já si vezmu. Počkej, dlouho jsem nenatáčel a tak budu teďka natáčet znova Fortnite content a dneska hrám tady s kamarádem Ranked, teda jenom reloady, zero buildy a budeme tryhardit dneska, aby to nebylo jen tak, takže jdeme na to. Máte se na co těšit. Jsme kamarád jinak na duo, ale asi nebudu zatím říkat jeho jméno. Nevím, jestli by to nějak nemohlo vadit jeho rodině, jeho mámě. Takže tak. A ty tam máš nějaký fighty? Jinak můžu říct tvoje jméno? Vlastně oni to vidějí podle niku, ne? Takže kamarád se jmenuje Sam. A se tady vezmu šedou pumpu, možná si říkáte, a proč si bereš šedou pumpu místo zelený? Protože tahle je milionkrát lepší. Být váma si ji taky beru, je to nejlepší pumpa. Ukáž. Kamarád, tak ho zničíme, jo? Healujou se. Kamarád říká, že se reposition, nebo jsem. Ty vole, mě někdo dává záda, kámo. Tak to je celkem GG. Pozor sama, aby ti taky nedali záda, jo. Kámo, tady budu takhle jenom slidovat. To je asi nejlepší, jak se vyhejbat slipě. Takovýhle slidování. Doporučuju vám to lidi, protože vám u mě týpek. No. Ne, dobrý, to je bot asi. Nebo není to, ne, dobrý, chill, dobrý. Mám trojkovej raketomet, to neberu. Jo, kámo, a já po nich nechci jít. Úplně, protože nás zantili takový cápci s kámošem a teďka jdou potom kámošovi a já jsem jim naštěstí zdrhnul, oni ho furt hantěj, takže je kamarád docela GG. Tam legendary čestka. A do prčic. Ale mám tady i oporu. Boťák. Kámo, další bok. Kámo, vole, mě to nějak nestřílí. Dát. A ne, ten Viper. Hej, kámo, po mně jdou furt nějaký boťáci. Okurka. To mi říkej. Ne, nehantěj tě, kámo. Když jsou právě u mě. Nehantěj tě, kámo. Nehantěj tě. Říkej mi, že tě hantěj, když jsou od tebe tak 20 metrů, já jsem, to je jedno, prostě daleko jsou od tebe. Oni jsou úplně na druhé straně mapy. Ty jsi měl zlatý DMR, jo? Tak to je moje. Tam já s DMRkem, myslím, že v chapter 3 dával největší bomby. Lidi, být váma taky hraju DMR, protože to na jeden hit dává 48 white. Kde je máš? Já mám...
Já nemám pumpu. Tady 165 do bílých má jedno. U mě má jedno. Nouskin má jedno. Dobře ty. Ale je tam druhý, jo, je tam druhý. Jsou to Češi, jo, jsou to Češi. Hej, ty máš tu moji oblíbenou pumpu fialovou, já jdu k tobě. Pozor. Jdu ti ho zabít, kámo, další. Dobrý je, mně to asi došlo, že nebudu zabíjet týpky se SMGčkem. No, to jsou úplný trápný týpci. Úplný trapáčci, jak by řekl Alkan. Jinak lidi, doufám, že mě budete aspoň podporovat, že se vám moje tvorba bude líbit. Aha, dost by mi to pomohlo. Že tak. Hej, sama nechoď do fajtu, prosím tě, s šedým akáčkem, jo. GG. Kamarád, že prej. Že se procházel po fajtech a dostal headshot. Teda po domech a dostal headshot. Najednou boom a zaměstnal. Tam, proč se mi zdá, že tady, že to budou ty najťáci, co nás hantili? Ty vado, no, jsou to oni, kámo, no, kdo jiný by to mohl být? Zlatá Lara Croft, kámo. Ty... No. Kámo. Ale jemu přijde kamarád, já si vezmu tu tačku. Ty vado. Kámo, jsem v nákladáku, ale jsem dead. No kámo, čekám na to, že když mám fialovou tacku a zlatý dámerko, tak že ti to úplně jedno nebude. Je tam fialová tacka. Dobrý, to pro ní radši asi nechoď. Počkej, kolik dává zóna? Po 2, tak to pro ní možná dí. Je to v zóně? Není. Prosím, ne vole, mě budu fajtit, kámo. Kámo, no, mě to je jako celkem jedno, že nejsou rýbity, ale... Ty jsi... Tebe eliminovala zóna? No jasně, tebe eliminovala zóna. Je to líp říct, nemůžu, víš? Tady, kámo, ale to je dobrý si to dát takhle sám. Jestli ale tam borci nemají, vážně. Dobrý. No nevím, jestli vyhraju. Dobrý mě... Počkej. Čede... Doufám, že se vám moje tvorba bude teda líbit a moc bych poděkoval, kdybyste mi zpátky dávali odběry, protože to podle mě někdo odhlásil, protože jsem nebyl asi rok aktivní, takže bych se ani nedivil, kdybyste odhlásili, ale byl bych moc rád, kdybyste zpátky zase dali odběr. Moc by mi to pomohlo. A já teď jdu fajtit. Jenom mě štve, kámo. Jen... Bomba, ale já jsem se neptal. No, jedno solo a jedno duo, jo? Jo. A já bych mu možná dal tím dílem. Jsem já, jedno solo, jedno duo, jo? Nejsem, kámo. Já tady mám tady to. Já tomu říkám to, kámo. Já tomu říkám... Flowberry. 1v2.
Vlastně, ale já bych je mohl jít eliminovat. To asi udělám. Si koupím 2 rovnou. Co bych neudělal, proto aby jsem tu hru vyhrál. Jsou u mě, kámo. Mám je zkusit jít vypnout? Hej, ale oni stejně. Hej, oni stejně, já proti nim budu muset fightit, takže já jdu asi vypnout. Kde jsou? Jo. Počkej, já mám nejlepší nápad. Už ví. Počkej, co jsem hodím bunkra. Hej, to jsou hekři, ne? Tak mi to mohli zničit. To nejsou oni, kámo. Ty vádo, nevadí. Nevadí. Tak doufám lidi, že se vám tohle video líbilo a pokud ne, tak mi napište do komentářů, co bych mohl zlepšit. Tak jo, tak u příštího videa se uvidíme ještě už za chvilku, tak zatím čus.